Chcete vědět, co v současnosti hýbe ekonomikou? Docent Petr Budinský, prorektor Vysoké školy finanční a správní, vás během několika minut provede těmi nejdůležitějšími událostmi, zaostří na aktuální ekonomickou situaci a nastíní také výhled na další dny. Hezký dobrý den. Mám velkou radost, scházíme se již po třetí u dalšího dílu podcastu. A o čem budeme dnes hovořit? Hovoříme vždy o těch nejdůležitějších záležitostech, které se odehrávají v naší ekonomice. Dnes se budeme věnovat těm událostem, které se odehrály v tom uplynulém měsíci či v měsíci únoru. Poprvé se dotkneme státního rozpočtu a deficitu státního rozpočtu, protože to je věc, která drtí dlouhodobě Českou republiku. A vláda zatím hledala řešení tohoto problému deficitu státního rozpočtu pouze na výdajové straně. My se podíváme i na tu příjmovou stranu. Já jsem velmi rád, že i tady se už blízká na lepší časy a vláda přichází s řešeními, jak vylepšit tu příjmovou stranu. Jedním ze zdrojů na příjmové straně bude Windfall Tax. Ta bude uplatňována na banky i na firmu Čes, čili i těmto firmám a vývoji například cen akcí těchto firm, čili bank a firmy Čes, se budeme věnovat. Znovu se dotkneme cen energií, znovu se dotkneme kurzu koruny, která je Pořád silnější a silnější, už jsme si řekli, že je nejsilnější za posledních 15 let, a v neposlední řadě se budeme zabývat tím, a to souvisí právě s tím, s tou silnou korunou, jestli je výhodnější půjčit si peníze v české koruně anebo v cizí měně, například v euru. Tak a pojďme už na ten rozpočet. Myslím si, že je to téma, které všechny zajímá. A ještě předtím si řekněme vývoj hospodářského domácího produktu České republiky v posledních letech. No tak ten vývoj byl kritický ve dvou letech, v, tom, v těch minulých 20 letech. Byl to rok 2009, to byla ta finanční krize, která se přidala do Evropy ze Spojených států, kde česká ekonomika poklesla o 4,7 No a potom to byl ten rok 2020, ten první covidový rok, kde ekonomika poklesla dokonce o 5,8 ten rok 2023, tento rok, a to už jsou ty první signály, že bude opět rokem, kdy buď to bude nulový hospodářský růst, nebo dokonce pokles, takže ocitli jsme se najednou v recesi. To znamená, že dvě čtvrtletí po sobě, to bylo to třetí a čtvrté čtvrtletí, naše ekonomika právě z hlediska HDP poklesla. Věc, která je samozřejmě velmi nepříjemná, je to, že tomu našemu hospodářství se nedaří, aby byly příjmy, dlouhodobě se nám to nedaří, vyšší než výdaje v našem rozpočtu, v rozpočtu České republiky. Či tím vlastně nezaznamenáváme přebytek, nýbrž deficit státního rozpočtu. Když si to řekneme v číslech, tak ten deficit v roce 2020, v tom prvním covidovém roku, byl téměř 370 miliard. O rok později 420, čili dohromady skoro 800 miliard korun. Za ten minulý rok 360 a plána tento rok je téměř 300 miliard znovu, minus 295. Navíc to plnění rozpočtu v tomto roce je ohroženo, protože je ohroženo na příjmové straně, to si řekneme za chvíli, a je svým způsobem ohroženo i na té výdajové straně. Či hrozí jednoduše řečeno, že příjmy budou nižší než ty plánované a výdaje budou vyšší než ty plánované. A to je samozřejmě špatná zpráva. Když si to řekneme trošičku konkrétněji, začněme na té výdajové straně, tak tam hrozí, to, co hrozí, je například valorizace důchodů, a vláda na to už teď zareagovala. Či to je teď úplně aktuální věc, kdy vláda chce schválit zákon, který řekne, že ta valorizace nebude v té výši, ve které to říká ten dosavadní zákon, řečeno jednoduše. Tím by vláda ušetřila 20 miliard, ty důchody by nevzrostly o tolik, ale znamenalo by to, že ten průměrný důchod místo, aby vzrostl v červnu tohoto roku o 1700 korun, tak by vzrostl pouze o 700 korun. Nechme stranou, jestli by to znamenalo určitou retroaktivitu přijetí tohoto zákona, uvidíme, jak to dopadne ve sněmovně, ale je to, je to takový první krůček pro vlastně změnu v tom důchodovém systému, byť ta důchodová reforma jako taková pořád zatím nemá ty pevné obrysy. Myslím si, že vláda musí na té výdajové straně předložit úplně takový ucelený systém těch kroků, čili jeho součástí je důchodová reforma, vidíme tam další jako možnosti, jako zrušení stavebního spoření, myslím, té podpory stavebního spoření. Tam si myslím, že ta dohoda hodně už panuje a toho se dočkáme poměrně záhy. Ale vláda slíbila i určitou optimalizaci počtu zaměstnanců veřejné zprávy. Může dojít ke snížení podpory v nezaměstnanosti a zkrácení doby pobírání rodičovského příspěvku. To jsou, myslím, všechno kroky, kde spolu i se zrušením Určitých daňových výjimek se pak pohybujeme v úsporách v řádu v desítkách miliard a to je to, co ten náš rozpočet potřebuje. Myslím ovšem, že se ukazuje stále markantněji, že to řešení nelze udělat pouze na té výdajové straně a ty kroky musí být na příjmové straně. Vláda dlouho říkala, že nějakým způsobem nebude zvyšovat daně. Myslím si, že ta situace natolik se změnila, že e, bude potřeba šáhnout do toho na příjmové straně. No a nabízí se zde několik e, vlastně možností, jak to udělat. Tak tou první možností je zvýšení zdanění příjmu fyzických osob. Je to samozřejmě kousnutí do kyselého jablka, protože při zrušení superhrubé mzdy před vlastně dvěma lety a kousek došlo k tomu, že při právě tomto zrušení byly ty parametry nastaveny tak, že ten rozpočet přišel o 100 miliard přibližně, a to nikoli v jednorázově, ale to je vlastně dopad do každého dalšího roku, čili i do toho minulého, do tohoto, čili nabízí se, zda část těch 100 miliard pomocí zvýšení daně z příjmu, což je citlivá záležitost, zda nevrátit do rozpočtu. To je jedna možnost. Revize sazeb spotřební daně, to znamená uplatnit vyšší daň třeba na alkohol nebo na cigarety. Dále revize snížených. Pásem DPH, daně z přidané hodnoty, kdy vlastně máme tři sazby. Tak hovoří se o těch dvou nižších, 10% a 14%, o jejich sjednocení například na úrovni 13% nebo 14%, přesun z té nižší sazby do vyšší, a opět by toto mohlo rozpočtu nějakým způsobem pomoci. No, to, o čem se hodně hovoří, to je zvýšení daně z nemovitostí. No a tam si dovolím jenom, jenom připomenout, že ta daň z nemovitostí je rozpočtově určená tak, že ona náleží obcím. Nicméně, pokud by došlo k jejímu zvýšení, třeba na dvojnásobek, o kterém se hovoří, případně na trojnásobek, tak potom, co by bylo na tu současnou úroveň, to by mohlo jít státu. To si myslím, že je docela elegantní řešení, které by mohlo celou záležitost zase nějakým způsobem e, řešit ve prospěch státu. Bude ovšem potřeba najít e, dobrý mix těch, vlastně těchto opatření. A tím neříkám, že se zrealizují vlastně zvýšení těch daní v každé z těchto oblastí, které jsem zmínil, můžu zmínit i další nápady, třeba poplatnění vysokých škol, ale hlavně, tak jako jsem říkal, že by mělo dojít ke k tomu, aby toto bylo perfektně provázáno, promyšleno, tak i zde by to měla být jako stavba, kde vlastně jeden dílek zapadá do druhého, tak aby to byla skutečně koncepce, aby vlastně došlo ke celé té změně té daňové oblasti, aby to bylo prostě mezi sebou vyvážené. Takže uvidíme, jak se s tím vláda poradí. Myslím si, že během měsíce dubna nebo května, tak jak i sliboval premiér, dojde k nějakému takovému ucelenému návrhu. Dovolte mi ještě chviličku, abych se zastavil na té příjmové straně, protože tam, jak už jsem řekl v úvodu toho dnešního vystoupení, jde o to, jak vybrat ziska příjmů tu Windfall Tax? A vláda původně, když konstruovala tu Windfall Tax, tak se soustředila na to, jestli to bude rok 2022 nebo rok 2023. Nakonec ta Windfall Tax bude aplikována až v roce 2023. A to znamená, že ty vysoké zisky, které budou v roce 2022, jak u bank, tak u firmy ČES, tak tam bude moci na to e, vlastně se dostat pouze u firmy ČES prostřednictvím dividend, ale jinak vlast, tyto zisky nebudou to v zasaženy. Až v roce 2023, ovšem tam je předpoklad, jak, že jak zisky bank, tak zisk firmy ČES bude řádově nižší než v tom roce minulém, v roce 2022. Proč? No, prostě proto, protože ty banky v tom roce 2022 těžily z vysokých úrokových sazeb. Obecně řečeno, banky milují vysoké úrokové sazby, protože inkasují více z úvěrů. Vezmeme si repo, sazba byla velkou část roku 2022 již na úrovni 7%, takže ty centrální takže u centrální banky mohou ty komerční banky s malým k ukládat peníze za těch 7%, kde depozita mají daleko levnější. No a firma ČES těžila z vysokých cen energií. V roce 2023 už to může být úplně jinak. A to proto, že sazby sice budou ještě většinu roku 2023 vysoko, nicméně banky budou muset tvořit opravné položky ve větší míře, mohou se zhoršit e, zpátky nebo to, jak budou lidé splácet hypotéční úvěry vzhledem právě k přicházející recesi, může se zhoršit i vlastně platební morálka podniků, které začnou mít další, řekněme, problémy během recese. No a konec konců i firma ČES bude inkasovat méně, protože ceny energií se sniží. O tom dnes budeme ještě hovořit. Když se podíváme na vývoj některých akcí, tak akcie RST rostly, kde z toho minima někde okolo 640 korun předchozího roku, tak za ty čtyři, za pět měsíců vyrostly až na 850. Akcie Komerční banky také od toho prvního devátý výrazně stouply a akcie Čezu začaly růst hlavně od poloviny listopadu a dostaly se z těch 750 korun až na 1000 korun. Samozřejmě u firmy ČES půjde o to, jakým způsobem si stát poradí s tím, jak rozdělit zisk roku 2022, který bude rekordním, a potom jak aplikuje vlastně takový ten speciální odvod z těch vlastně nadměrných výnosů a také jak potom bude aplikována ta VINFO o které jsme hovořili. A proto ten vývoj ceny akcie ČES do budoucnosti pokládám jako hodně nejasný. Navíc bude také rozhodnuto o způsobu dostavby jaderných elektráren zde v České republice a podílu firmy ČES na tomto. A také se hovoří o tom, že stát by mohl nějakým způsobem začít vykupovat akcie ČES, a to všechno je nejasné. Je to v době, kdy vlastně ceny energií klesají. Cena zem, zemního plynu se už podívala také pod 50 euro, a i ten výhled je příznivý v tomto. Jak u elektřiny, tak u plynu. Poslední věc, které bych se rád věnoval, je kurz koruny. Koruna je nejsilnější za posledních 15 let. Hovořili jsme o tom, posledně a to vede vlastně některé firmy, aby si půjčovali v cizí měně. Oni uvažují tak, že při té silné koruně ty zpátky, které budou třeba v eurech, budou pro ně levnější, že budou potřebovat méně korun na ty zpátky a v eurech, řeknu to úplně jednoduše na příkladě, a ten příklad je následující. Za ten rok 2022 ta průměrná sazba úroková v eurech byla pro podniky 3,8 a na koruně 9,1 Či ten rozdíl 5,3 Či ty podniky si půjčují v eurech o 5,3 aspoň v tom roce 2022 levněji. Či zdá se to jasné, je to správná strategie se zdá, konec konců také téměř polovina všech dluhopisů nově vydaných v České republice byla vydána jako v cizí měně. Nicméně není to tak jasné. Pokud by totiž koruna začala výrazně oslabovat, tak už při oslabení na 25 korun za euro se vlastně při té poslední spláce toho dluhopisu, případně úvěru, to je jenom jiná forma, toto mezi sebou vyrovná, jestli si půjčíme v korunách nebo v eurech. Kdyby koruna oslabila dále na 27, tak už ten rozdíl je milion korun na poslední spáce v neprospěch vlastně to financování v cizích měnách. A kdyby koruna oslabila na 29 korun, tak už na půjčce 10 milionů zaznamenáme při té poslední zpátce minus 1,8 milionu korun, čili téměř 2 miliony korun. Proto bych chtěl říci, že každá taková cizoměnová půjčka, či například půjčka v eurech, by každý, kdo si takto půjčuje, hlavně na kratší dobu, měl být velmi opatrný. Vzhledem k tomu, že koruna Může oslabit, teď je silná, ale v okamžiku, kdy Česká národní banka by ji přestala v budoucnu podporovat, tak zase na základě některých faktorů a parametrů koruna může oslabovat. Čili proto buďme při půjčkách v cizí měně velmi opatrní. Takže tím bych se pro dnešek s vámi rozloučil. Sejdeme se opět už u našeho čtvrtého podcastu přibližně za 14 dní, za dva týdny a budeme pokračovat. Mezitím se všechno v té ekonomice někam posune a budeme pokračovat dál. Jsme mezinárodní investiční skupina Progressus, která spravuje rozmanité portfolio inovativních firm a projektů. Podnikáme především v oblasti realitního developmentu a výrobního průmyslu. Máme zázemí v České republice, působíme po celé střední Evropě a chceme naše aktivity dále rozšiřovat na západ od našich hranic.